Dobrý den, silniční kontrola, předložte prosím doklady. Víte, čeho jste se dopustil? Dělej, hni sebou. No, tak snad se musíš nejdřív odpoutat, ne? Bez toho, jak si nevylezeš. To snad není možný. Jo, co jsem si to vzala, to snad není možný. Pane policajte, prosím vás, jo, dejte mu pořádně mu to odsoute. Já ho neustále napomínám, jenomže to je úplně zbytečný, protože víte proč? Mám to předvedu, protože to jde jedním uchem sem a druhým uchem to jde ven. Mě by zajímalo, na jaký pitomosti přitom myslíš pořád, když ti něco povídám důležitýho, že já nejdu autobusem. Jste tam dávno mohla být, bez nějakého rozčilování, pořád. Jenomže to ne, to my si musíme vozit zadek v autě hezky, že? My se bojíme, aby nám nezhublo to tvoje panděro. Slyšte to, neslyšte nic, protože on nemá slov, ale já ty slova taky nemám, protože mě už tlačí čas, tak koukej zaplatit. Dělej, neodmluvej pánovi, ať se hneme z místa. Mně totiž není, my si přijdeme pozdě k mojí mamince. Mně ne! Teda člověče, vy byste zasloužil trnovou korunu. Dáte se, nechcete, že bych jí jako, to je hned, já mám ostrý. Já už jsem si zvyk, děkuju. Aspoň na mě buďte hodnej třeba, nebo... No to já budu, no. Hele, víte, jak to uděláme? Možná, kdybyste si večer na můj účet jako došel do hospody, To nevidím ještě. Tak jo, děkuju. Akorát teda až pojďte z té hospody, jo, tak pěšky, autem už není. Dobře, nashledanou. No pojďte, pane, pojďte.